dámy, vážení pánové, vítám vás na dnešní debatě Institutu pro politiku a společnost s názvem Hromadné žaloby – revoluce v procesním právu. Záměrně jsme zvolili název dnešní debaty formou otázky, protože revolucí v právu jsme byli za poslední roky svědky hned několikrát a nevždy se ta revoluce nakonec konala. Vzpomeňme si například na diskuze ohledně nového občanského zákoníku, který kritizovala obrovská řada expertů a předvídala jeho významné negativní dopady na společnost. V loňském roce jsme, myslím, všichni horečně implementovali revoluci v oblasti ochrany osobních údajů s názvem GDPR a s větším či menším časovým odstupem můžeme říct, že tyto i další předpisy nakonec společnost přijala a zpracovala bez větších obtíží a ta očekávaná revoluce se nakonec nekonala. Dnes tady máme zákon o hromadných žalobách, který sice není tak silně veřejně diskutovaný jako předchozí dva, na druhou stranu podle našeho názoru může skutečně revoluci v právu znamenat a vyvolat a může významným způsobem proměnit celé společenské prostředí v České republice. Návrh zákona je totiž silně inspirovaný v americkém systému hromadných žalob, a to včetně signifikantních institutů, jako jsou princip opt-out nebo zpřístupnění důkazního prostředku soudem. Aktuálně tento zákon doputoval až na Legislativní radu vlády, která doporučila jeho zásadní přepracování. A za tím účelem má být aktuálně skládána nebo svolána speciální pracovní skupina. Současně se na úrovni Evropské unie nachází tzv. Směrnice o zástupných žalobách, která má za cíl, alespoň ve spotřebitelské oblasti, problematiku hromadných žalob upravit pro všechny členské státy jednotně. Tu nyní čeká první čtení v Radě Evropské unie. Myslíme si proto, že je teď ideální čas, abychom otevřeli širší diskuzi o tom, zda vůbec a v jaké podobě by měl zákon o hromadných žalobách v České republice být přijat. A i proto jsme dnešní panel pojali průřezověji a šířeji a já jsem rád, že do něj přijali pozvání následující řečníci. Řečník, který teprve přijde a který se omlouvá z důvodu zdržení na volebním výboru, je pan poslanec Patrik Nacher, poslanecká sněmovna parlamentu České republiky. Dále pan Alex Ivančo, ředitel odboru dozoru na finančním trhu z Ministerstva financí České republiky. David Elišer, docent na katedře občanského práva Právnické fakulty Univerzity Karlovy, a pan Maroš Kravec, který je výkonný ředitel společnosti Litvin, která už nyní v České republice některé hromadné žaloby, zejména v oblasti hospodářské soutěže, organizuje. Dnešní debata je pojata jako panelová diskuze, kterou jsme rozčlenili do 4 tematických bloků, a na závěr počítáme zároveň s nějakou širší debatou se zapojením vás všech, ale pokud byste už v průběhu diskuse nebo po jednotlivých dílčích okruzích měli potřebu reagovat nebo měli nějaké doplňující dotazy, rádi vám samozřejmě poskytneme prostor. Začneme obecnější otázkou, která se týká hromadných žalob obecně. Považujete vůbec za potřebné zavádět v České republice hromadnou žalobu? A pokud ano, neměli bychom počkat na evropskou úpravu v rámci připravované směrnice nebo na rekodifikaci civilního procesu, která se aktuálně rovněž chystá? Poprosím pana ředitele Ivanča o jeho názor. Dobrý večer tady. Já jsem teda po
úplně netušil, do čeho jdu, takže teď jsem tady rád s vámi. Možná řeknu tady svůj vlastní názor. Já si myslím, že ještě tady máme nějaký potenciál, co se týče mimosoudního řešení sporů, kde řekněme ten návrh, který máme na stole, by mohl být určitým podnětem nebo popudem pro toho třeba využívat více. Takže v tomto smyslu si myslím, že ještě máme kam jít a řekněme zlepšit to, co tady máme. No a co se týče toho, jestli se pouští do něčeho nového českého, když tady máme nějakou přicházející novou úpravu, já si myslím, že stále ta debata je přínosná, což je konec konců i ta dnešní situace tady, když vidím tolik těch tváří proti mně, tak si myslím, že je přínosné se o tom bavit, ať už ta následující úprava bude jakákoliv. Pane docente. Dobrý večer, děkuji za slovo. Já bych nejprve předeslal, že vlastně zde budu vystupovat jako učitel občanského práva hmotného a zároveň teda jako teoretik zamýšlím se na tu otázku, ale ta vaše otázka je malinko sugestivní, protože vy v ní říkáte, máme tedy počkat na tu, nebo sugerujete mi tu odpověď. No, já se domnívám, že ta potřeba hromadné žaloby, ať už pak nazveme jakkoliv, jakkoliv ji upravíme, tak tady existuje a myslím si, že je legitimní. Ta její legitimitu spatřuji zejména v tom, že tady máme nějakou dobu už tedy spotřebitelské právo, máme tady spotřebitelské organizace a v té oblasti spotřebitele, který teda je chápán jako slabší strana, tak zkrátka existuje poznaný určitý skutečný zájem, jak si jej chránit, a ta cesta přes ty hromadné žaloby se jevila jako nějaké řešení. Podotýkám ale, že není řešením jediným, určitě tady pan kolega už naznačil řešení mimosoudní, ale vedle toho existují i další ještě postupy, na které je třeba brát v potaz. A tu vaši otázku jsem pochopil i trochu jako časovou, když se ptáte na to, jestli teď je vhodný čas vlastně pro tu úpravu. Tady se ale teda bojím odpovědět, že nikoliv, podle mě teda není ten čas vhodný úplně pro takto razantní úpravu. Já vycházím z toho, že jednak ten proces na evropské úrovni, ten unijní, bude nějak probíhat, bude vyvolávat diskusy, ty členské státy zkrátka se budou vyjadřovat, výsledek bude nějaký kompromis, o němž můžeme mít na konci dnes svoji pochybnost, ale prostě bude to výsledek nějaké celounijní debaty. A zase bych si nemyslel, že bude nutně trvat jako dekádu, než se dospěje k nějaké úpravě, která pro nás bude relevantní. To je jedna věc a ta úprava bude směřovat samozřejmě k harmonizaci, bude snažit se ty členské státy, ať už zvolí princip maximální nebo minimální harmonizace, bude prostě usilovat o to, aby ta úprava byla v těch členských státech koherentní, s tím cílem, aby teda opravdu ochránila ty spotřebitele. Ta směrnice nebude rozhodně mít větší ambici. Bude opravdu soustředit se na ochranu spotřebitele jako slabší strany. A bude se snažit vlastně překonat to, co se nazývá jakousi racionální apatii, takovou nechutí těch spotřebitelů vůbec spory zahajovat, vstupovat do nich, nést ty náklady a tak dále. A druhá věc je, jste zmínil, myslím, velmi vhodně právě otázku rekodifikace civilního procesu. No to je ale stěžejní téma. Protože pokud tady připravujeme tak velký zásah do dostávající struktury vůbec občanského soudního řízení, který má být konstrukce hromadné žaloby, která úplně popře ten individuální prvek žalobního práva, tak v ten moment ale opravdu je na čase diskutovat o tom, jestli tento princip zavádět nyní, anebo si opravdu počkat chvíli na to, až budou známy jasnější obrysy toho civilního řádu soudního, který bude představovat tu příslušnou civilní úpravu. A můžeme se bavit o tom, jestli to má být jeho součástí, nebo jestli to má být jako nějaký zvláštní předpis ještě k tomu, ale měl by jistě reflektovat tu novou úpravu a ty nové principy. A neodpustím si teda, omlouvám se za to dlouhou řeč, ale neodpustím si ještě jednu paralelu, když jste tady hovořili o těch revolucích. No, vždycky, už tady vlastně v historii té naší civilní úpravy, tedy občanskoprávní, máme několik možných příkladů. Jako první příklad bych třeba uvedl tu odpovědnost za škodu způsobenou vadným výrobkem. Možná si vybavíte, že to tady existovalo. Byl to také vlastně takový americký pohled, americký vnos. Ta úprava byla přijata na úrovni Evropské unie. Byla to reakce Evropské unie trochu taky na tu absenci té úpravy. A tady se to implementovalo zvláštním zákonem. To znamená, byl by nás zvláštní předpis a měli jsme zvláštní odpovědnost za škodu způsobenou vadou výrobku. A
Samozřejmě dneska je to součástí civilního kodexu, máme tam zvláštní skutkovou podstatu. Ale když se podíváte na efektivitu té normy, na to, kolik skutečných případů zatím stojí v té soudní praxi, tak jsou to jednotky. To znamená, ta efektivita celé té úpravy je nulová. A je opravdu iluzorní si myslet, že něco skutečně vyřešila, že nějakým způsobem posunula. Možná posunula, ale v nějaké teoretické rovině. Protože existovaly už tehdy mechanismy, jak se té náhrady škody třeba dopravit. Takže to je jedna paralela. A druhá paralela, vám je naznačený občanský zákoník a jeho, řekněme, negativní ohlasy a přijetí a tak dále. Možná ještě příliš krátká doba na to opravdu hodnotit tady, jak si jeho význam, jeho dopad do těch občanskoprávních poměrů. To se ukáže opravdu až za nějakých pár let, možná desítek let. Vůbec si netroufám jako posuzovat nutnost novelizací občanského zákoníku. Vždycky mě napadne, s jakou úctou a pietou přistupují třeba Francouzi k novelizacím občanského zákoníku, kde opravdu velmi pietně se obávají o nějaké zásahy. No ale ten zmíněný občanský zákoník přinesl i americký instrument, a to je trust. A to, jakým způsobem tento opravdu implantát, který není známý příliš tomu evropskému modelu, jak je vlastně zakotven, jaké určité potíže v té praxi vyvolává, ale i té teorii, tak to je další paralela, která mě přivádí k tomu, že by ta diskuze měla být opravdu hlubší, měla by být odbornější, měla by jaksi jít opravdu k jádru věci a každý ten institut, každý ten nový revoluční institut opravdu zkoumat a analyzovat, jestli přinese ty kýžené efekty. Já jsem tomu trochu skeptický, aspoň pokud jde o tu šíři aplikace toho navrženého zákona. Omlouvám se za tu délku a můžu předat slovo. Děkuji panu docentovi a můžete předat slovo panu řediteli. Děkuji pěkně. Já už jsem malý zabudl otázku, ale... otázka je, že považujete vůbec za potřebné v České republice hromadnou žalobu zavádět, a to, jak říkal správně pan docent, i z pohledu časového. To znamená, kromě toho, že tady probíhá nějaká rekodifikace civilního procesu a kromě toho, že tady máme nějakou přípravu na úrovni Evropské unie, tak třeba i z pohledu toho, jestli vůbec jsme jako společnost na takhle velký a opravdu jako mocný instrument, jakým hromadná žaloba může být připravený. Myslím, že to znáte i ze své praxe. Děkujem. V prvom rade je otázka, alebo rozdělil bych tuto otázku na dvě roviny. Prvá je tá, či ako spoločnosť sme pripravení na to, aby aj malé bagateľné nároky boli uplatniteľné, pretože drvivá väčšina ľudí nebude tieto nároky uplatňovať za predpokladu, že systém, právny systém nedovolí a nezjednoduší možnosť uplatňovania tak, aby som sa ja postavil proti silnej protistrane. A myslím si, že táto požiadavka spoločnosti tu je, pretože v opačnom prípade tá silnejšia strana bude vždy zneužívať toto postavenie. Nie je o nič lepšie, pokiaľ jeden ukradne 1000 korun, alebo na druhej strane 1 milión. To znamená, že určite táto požiadavka alebo možnosť tu musí existovať. Druhá vec je baviť sa procesne, či navrhnutý zákon alebo iný proces uplatňovania je ten najsprávnejší. Z našej v praxe sa pozeráme na to, že sú už v rámci aktuálnych možností prístupy, akým uplatňovať nie hromadnú žalobu, ale dvojskupinovú žalobu. Pretože vy ste povedali, že my už máme nejaké hromadné žaloby. Nie je to úplne tak, máme skupinové žaloby, sú to zväčša žaloby, ktoré vyplývajú z porušení hospodárskej súťaže. Ide o porušenia, ktoré deklarovala Európska komisia, príkladom môžu byť kartelové konania. Relatívne dobre známou je naša kauza proti kartelu výrobcom nákladných vozidiel, kedy kartel trval viac ako 14 rokov, dostali pokutu 38 miliardy eur od Európskej komisie a k tomu povinnosť odškodniť tých, ktorí toto kartelové konanie poškodilo. Tu sa bavíme o klientoch alebo o subjektoch, ktoré nie sú spotrebitelia. A právna úprava, ktorá sa hýbe vpred od Európskej únie, cieľi primárne na spotrebiteľov. To znamená, že čakať na
tuto právnu úpravu nám nepomôže, pretože nevyrieši tú otázku, kedy mám v našom prípade zase pri kartelových obcov nákladných vozidiel, ja neviem, tisíce a tisíce dopravcov, ktorí nie sú spotrebitelia. A teraz je otázka, akým spôsobom oni si môžu tento nárok uplatňovať. Momentálne subjekty, alebo teda sú rôzne iniciatívy, ktoré uplatňujú tieto nároky skupinovo a uplatňujú ich riešením cez komisionárske zmluvy, cez nejaké postúpenie pohľadávok, cez fiduciárne postúpenie pohľadávok a tak ďalej. To znamená, že snažia sa nájsť už v terajšom zákone alebo v terajšej právnej úprave spôsob, akým združiť tieto nároky do jednej a uplatňovať ju skupinovo. Nie je to vždy najsprávnejšie, ako sme videli relatívne nedávno, myslím, že pred 2 týždňami v prípade Dieselgate-u, súd sa na to pozeral ako nie najšťastnejšie riešenie. A opäť to vnáša tú nestabilitu do systému, kedy obidve strany vedeli, čo chcú. Jedna strana chcela byť účastníkom nejakej skupinovej žaloby a zase na druhej strane bol ten subjekt, ktorý zlúčil tie žaloby pod jeden dážnik, pod jednu umbrelu a uplatňoval ich efektívnejšie, lacnejšie a rýchlejšie. Ale v podstate súd nepoznal tú konštrukciu, ktorá bola umelo nastavená, kvôli tomu, že neexistoval vyslovene zákon. Takže z tohto pohľadu my si myslíme, že tá potreba v spoločnosti uplatňovať si tieto nároky existuje a po B existuje potreba vytvoriť jednoznačné riešenie uplatňovania si skupinových nárokov. Dôležité je samozrejme, aby to bolo nastavené správne tak, aby to tu fungovalo. Ďakujem. Děkuji za odpověď, pane řediteli, kterou jste mi vlastně nahrál na následující okruh nebo na následující otázku. Protože hromadné žaloby jsou nejčastěji spojovány do souvislosti s ochranou spotřebitele a se spotřebitelskými spory. A za mnou vidíte statistiku, v jakých oblastech je ve Spojených státech amerických nejčastěji hromadná žaloba podávána. A překvapivě na prvním místě nejsou spotřebitelské spory, ty jsou až na druhém místě, ale na prvním místě jsou suverénně spory nebo nároky vzniklé z pracovního práva. To znamená, že ve Spojených státech hromadné žaloby nejčastěji podávají zaměstnanci na své zaměstnavatele. Následuje oblast odpovědnosti za vady, oblast hospodářské soutěže, nároky vyplývající z cenných papírů a nároky vyplývající z duševního vlastnictví. Očekává se, že v budoucích letech tímto pořadím významně zahýbe právě nová úprava v oblasti ochrany osobních údajů a v Evropě konkrétně nároky vyplývající z přímo použitelného nařízení GDPR. Ta evropská směrnice, která je připravována, je opravdu zúžena pouze na nároky, které se týkají spotřebitele a jeho ochrany. Naopak český zákon v zásadě ten okruh možných nároků, které jsou možné podle něho vymáhat, žádným způsobem nelimituje. A proto moje následující otázka zní, ve které oblasti podle vás si myslíte, že by hromadné žaloby našly největší uplatnění v České republice? Pokud ne ve všech, zda by zákon neměl být například zúžený pouze na některé z nich, pane ředitel. Já jsem se zapomněl říct, že doufám, že mluvím také pouze sám za sebe, ne za ministerstvo, ale to řeknu velice tak, jak si to teda myslím. Tak vezmeme-li současného českého občana, který se snaží domoci svých práv u soudu, tak čím komplikovanější je ten spor, čím náročnější je, řekněme, technická stránka toho sporu, tím méně se mu bude dostávat prostředků, aby se něčeho domohl. Takže nevím, jestli vám odpovídám poklikou, ale spíš bych se zaměřil na to, zdali v tuto chvíli je to opravdu tak jednoduché, že může kdokoliv přijít na soud a toho práva se domoci rychle a efektivně. A do jaké míry, řekněme, nástroj jako je tento, pomůže tomu, aby opravdu to právo fungovalo jako určitá páka, ale jako by tam ta záruka té spravedlnosti byla dostupně a rychle. Díky
ještě pane řediteli, pane docente. Tak ta otázka teda směřuje, jestli, nebo ve které oblasti má najít největší uplatnění ta hromadná žaloba. Tady to teď najednou vypadá, že vlastně existují jenom dva póly té diskuse. A sice hromadná žaloba ve prospěch spotřebitelů, anebo nějaká univerzálně pojatá hromadná žaloba pro vše, pro vše. A tak to vlastně vypadá, že jo. My tady mluvíme o evropské směrnici, která má nějakou působnost, je zaměřena pouze na tu spotřebitelskou část. A zároveň předložený je návrh zákona, který hovoří o tom, že hromadná žaloba se má stát vlastně se má stát univerzálním nástrojem pro ochranu soukromých práv, všech soukromých práv. Jenom doplním, jste říkal, že to je jaksi bezvýjimečně téměř, ale ne, jsou tam dvě výjimky podstatné. A sice nejde uplatnit hromadnou žalobou ta soukromá práva, která nepřipustí smír, kde není možné uzavřít smír, respektive která tedy podléhají zvláštnímu řízení soudnímu, to znamená, jsou vlastně nesporem v našem smyslu slova. A zároveň se to netýká nároků soukromníků vůči státu z titulu odpovědnosti za škodu za nesprávný úřední postup nebo nezákonné rozhodnutí, tedy vlastně odpovědnost státu za výkon veřejné moci. To jsou dvě ty zásadní výjimky, na které to dopadat nemá. Ale všechno ostatní tam je. Ale já říkám, že mezi tím existuje celá škála variace dalších jako možných řešení, že jo? Mohli jsme teda zvolit variantu spotřebitelskou a k ní ještě připojit nějaké další dílčí segmenty toho trhu. Ale my jsme se vydali cestou obrovského experimentu, kdy na celé soukromé právo, včetně tedy toho zmíněného pracovního práva, včetně těch dopadů, které mohou být samozřejmě zatím netušené, a opět si myslím, že nikdo tady zatím přesvědčivou analýzu toho, kam všude může dopadnout ten režim spotřebitel, ten režim té hromadné žaloby, tak zatím jsem nečetl, nikdo nepodal. Ale představme si ty kolektivní nároky zaměstnanců vůči zaměstnavateli, které by se uplatňovaly touto cestou. Představme si spory pacientů versus nemocnice versus lékaři, spotřebitele versus farmaceutické společnosti, které uvedou na trh třeba nějaký vadný výrobek, vadnou šarži. Můžeme si představit ty nekalosoutěžní nároky, vámi zmíněnou hospodářskou soutěž. A to jsou prostě segmenty, s nimiž se dá pracovat. A to znamená nějakou jako přesvědčivou, poctivou analýzu toho, kde to opravdu je potřeba, tak vybrat ze všech těch aspektů soukromého života ty, kde cítíme, že ten dopad je vlastně největší, respektive kde cítíme, že ta potřeba legislativy, že je největší. Ale já si nemyslím za celé soukromé právo, že tady je potřeba mít takto univerzálně pojatý nástroj, který se dá aplikovat třeba i v sousedských sporech, nebo ve smlouvě o péči o zdraví, nebo měl by teda řešit vlastně všechny vztahy mezi občany, tak jak chce občanský zákoník. To si prostě nemyslím. Myslím si, že opravdu ten systém, když už ho máme tedy nějakým způsobem tady mít a kultivovat, tak bych začal tím způsobem, že ho otevřu pro určitý segment toho soukromého práva, pak si zjistím, jak to funguje, jestli se to osvědčilo a tak dále. K tomu přidám ty další oblasti, kde budu cítit, že ta potřeba také existuje. Ale vrhnout to takhle experimentálně prostě na všechny oblasti, kde vůbec nevím, kam to dopadne, jak to bude, to považuji za velmi jako riskantní. Myslím si, že zatím, aspoň mě teda, ale možná to je jenom moje neznalost, zatím mě nikdo přesvědčivě teda nepodal tu analýzu těch dopadů. Ale s vámi souhlasím, že to v tom segmentu, o kterém mluvíte, tak samozřejmě může mít své uplatnění. Tak jenom takhle jsem se snažil jako nad tím uvažovat. Děkuji za odpověď, pan ředitel Kravec. Počujeme se? No ano, momentálně je to hlavně hospodářská soutěž, tomu, co se my z praxe věnujeme, avšak vidíme velkou požiadavku od společnosti, aby jsme se věnovali i radě jiných oblastí. Například, já vzpomenu iba věci, které jsou v novinách, já nevím, minulý týden vyšlo rozhodnutí Mestského soudu proti MOLu, kde MOLu před dvoma roky uniklo 760 tisíc e-mailů a hesiel. To znamená, že z pohledu ochrany osobných údajů jde o velmi markantné porušení. A teraz na internetových fórach
sa všetci pýtali, ako si môžem tieto nároky uplatniť. Znamená, že máte strašne veľa ľudí, ktorí utrpeli nejakú nemajetkovú újmu, avšak na to, aby sa dvihli a išli za nejakým advokátom, separátne to dohodli a potom podali aj 760 tisíc separátnych žalob, je nepredstaviteľné. Takže z tohto pohľadu môžem potvrdiť, že to bude ďalšia oblasť GDPR, ktorej budú spadať, ktorá bude spadať do oblasti hromadných žalob. Bude to určite rastúca tendencia. Čo sa týka tej výnimky toho zákona, kde nakoľko sme spoločnosť pripravená na prijatie zákona o hromadných žalobách, tak štát urobil to isté ako GDPR. Jednoducho štát vylúčil hociaké žaloby proti samému sebe o ochrane osobných údajov, pritom nastavil veľmi ostré podmienky vymáhania od súkromníkov. To isté o hromadných žalobách. Poďme robiť hromadné žaloby, ale nie proti štátu. Takže ako spoločnosť si vravíme, že je prípustné, aby štát niečo porušoval, alebo aby nepripustné, aby porušoval, ale my nedáme občanovi možnosť, aby si súkromne vymáhal tú škodu alebo ten nárok, ktorý mu vznikol, avšak proti súkromníkom je to v poriadku. To je iba taká krátka poznámka a je to taký paradox. Čo sa týka obavy ohľadom hromadných žalob, vo väčšine sa stretávame s obavou alebo vlastne predstavovaním obavy u veľkých korporácií, ktoré tvrdia, že systém hromadných žalob alebo inštitút hromadných žalob sa môže stať nejakým nástrojom, ktorý môže šikanovať poctivých podnikateľov. A my si to nemyslíme, pretože pokiaľ je niekto poctivý podnikateľ a nevytvoril ten problém pre 10 tisíc, 100 tisíc, 500 tisíc ľudí, nemá dôvod, prečo sa báť nejaké žaloby. A v momente, ak by išla žaloba, ktorá nie je úplne opodstatnená, tak v jednom konaní to zruší. Jednoducho zruší celé to podanie. Samozrejme, v tejto otázke sa môžeme mýliť, ale ja osobne som presvedčený a je to skôr z takej tej medzinárodnej praxe, kedy najväčšia obava je na strane tých, ktorí majú maslo na hlave. Neviem si tiež predstaviť, akým spôsobom by sme zavádzali zákon o hromadných žalobách iba do istých oblastí. Jednoducho, vymáhanie súkromnoprávnych, alebo teda otázka vymáhania súkromnoprávnych nárokov je viac menej rovnaká. Ten inštitút hovorí o tom, že ja mám nárok, ale ešte takých, ako som ja, je treba z 10, poďme to urobiť spoločne. Prečo ja by som musel to robiť individuálne? Samozrejme, dá sa spájať. Je možné spájať tieto žaloby do jednej, to už chápe aj momentálny zákon, avšak opäť tie hromadné žaloby nemusia byť vyslovene o 100 tisícoch. Jasne, do susedských sporov sa asi nedostaneme, pretože pokiaľ mám jedného suseda napravo, naľavo, tak ten sused tam je jeden. Ale samozrejme, v niektorých prípadoch to môže byť aplikovateľné. Ďakujem. Díky, pane řediteli. Já jenom teda doplním, abychom nemátli posluchače, nejednalo se o MOL, síť čerpacích stanic, ale o internetový obchod MOL.cz, kterému vznikly ta data. A jenom si dovolím poznámku k tomu mástu na hlavě. My se dlouhodobě zabýváme vlastně statistikou a informacemi, jak fungují hromadné žaloby ve Spojených státech. Tak skutečnost je taková, že více než polovina všech hromadných žalob skončí dohodou a z toho více než polovina úplně v prvotním stádiu té hromadné žaloby. To znamená, že často si ty společnosti vyhodnotí, že je pro ně jednodušší se dohodnout a přistoupit na nějaké mimosoudní vyrovnání, než se nechat vláčet médii a čelit léta trvajícímu sporu. A asi nejznámějším absurdním příkladem je případ Red Bullu, který byl zažalovaný za to, že jeho nápoj nedává křídla svým uživatelům a vyplatil odškodnění v řádu mnoha milionů dolarů, v zásadě ještě v úvodu toho sporu, aby nemusel čelit léta trvajícímu procesu. To jenom na doplnění za mě. My už jsme v úvodu zmínili, že takovým velmi jako signifikantním
a možná nejvíce diskutovaným institutem v rámci hromadných žalob je režim opt-out nebo opt-in. Zjednodušeně řečeno, opt-out znamená, že účastníky té hromadné žaloby jsou automaticky všichni, kterým ten potenciálně žalovaný nárok svědčí. A proto, aby nebyli účastníky hromadné žaloby, musí udělat nějaký aktivní úkon a z toho hromadného řízení se odhlásit. Naopak u opt-inu jsou žalobci jenom ti, kteří se do hromadné žaloby aktivně přihlásí. Ten český návrh zákona v zásadě počítá s kombinací těchto modelů, kdy ve většině případů navrhuje režim opt-in, ale v některých případech, které jsou určené jednak velikostí té skupiny a jednak typem, charakterem a výši finančního plnění toho nároku, tak umožňuje, aby žalobce navrhl a soud rozhodl o tom, aby žaloba byla řešena v režimu opt-out. Pro přehled jsme pro vás připravili mapu toho, jak tyto režimy jsou využívány v evropských státech, ve kterých už nějakou hromadnou žalobu mají a čistý opt-out v podstatě dneska funguje pouze v Portugalsku, Nizozemí, Maďarsku a Bulharsku. A moje otázka proto zní, k jakému z těchto režimů, případně ke kombinaci, byste se klonili v případě českého zákona, jaká jsou podle vás jeho rizika a nevýhody a jaký je váš názor na nejvhodnější řešení této otázky nás. Já vás nechci trápit, pane řediteli, takhle, ty naše připojenky rezortu jsou všechny na internetu, takže tam asi nemá smysl zacházet do toho, co si každý může najít. Jenom ta problematika je docela, řekl bych, je třeba ustupovat opatrně. Takže ten náš názor a můj tedy také je, že ten režim by byl možná zajímavější, protože nabízí určitou možnost ten spor řešit každému také individuálně podle těch jeho potřeb. No, tím bych si skončil a zase předat. Tak já se netajím tím, že jsem jako jednoznačným stoupencem toho opt-inu, toho modelu přihlašování, který mně přijde, že je vlastně jako nejblíže tomu, těm standardním civilním pravidlům toho našeho civilního procesu. Protože v momentě, kdybychom si představili ten opt-out, to znamená jakési vnucené hromadné řízení, ve kterém by a priori všichni ti dotčení, aniž by to věděli, tušili, chtěli, se stali součástí toho civilního procesu a on by je ve svém výsledku potom by zavazoval, tak to mi přijde jako ten nejrevolučnější teda zásah z toho všeho. A to opravdu je něco, to je princip, který nemá žádnou, jaksi tradici u nás, žádnou oporu, není vyzkoušený, nevíme, co může udělat. A proto se teda jednoznačně kloním k variantě toho přihlašovacího modelu, který přeci jen ponechává jistou míru uvážlivosti a rozhodnutí na tom dotčeném, jestli teda vlastně chce, nechce se toho účastnit a stanoví mu nějaké podmínky. Takže ten ohlašovací režim já vnímám teda velmi kriticky, stavím se k němu teda nejen skepticky, ale hlavně kriticky s ohledem na to, jak je navržen. A jestli mi dovolíte ještě krátkou reakci, vlastně repliku na to, co jste říkal vy v předchozím vyjádření, že si úplně nedokážete představit, jak by ta úprava teda vypadala, kdyby byla segmentární. No, já jsem měl na mysli zejména právě ty modely německý, že? Nebo model polský, kdy prostě jako lépe definičně vymezí ty soukromoprávní vztahy, kde cítí tu potřebu. Takže myslím si, že to je řešitelné, jo? Že existují úpravy, které to znají a které už s touhle cestou se vydaly. A myslím si, že jako mě osobně teda se velmi zamlouval ten německý model té reprezentativní žaloby, který Němci opravdu taky uvážlivě po dlouhých diskusích opatrně zavádějí do svého civilního procesu a teď tak nějak jako vyhodnocují ty výsledky. Třeba ta polská zkušenost je veskrze negativní. V podstatě zavedli si hromadné žaloby před 10 lety a zase dali by se spočítat na prstech jedné nebo dvou rok ty úspěšné žaloby, ve zbytku ty soudy k tomu přistupovaly veskrze formálně, přepjatě formalisticky, ty žaloby odmítaly a tak dále. Čili, ale to zase chyba asi justičního systému, to není úplně věcí právní úpravy hromadné žaloby.
Takže tu situaci si umím představit a zkrátka bych se asi vydal touto cestou, tedy cestou, pokud už ano, tak modelem přihlašování, ať každý projeví tu vůli být účastníkem sporu, což, jak říkali pan ředitel, mu ponechá tu možnost vlastně rozhodovat o individuálně se rozhodnout o tom, jestli ano nebo ne. Prostě musím jako civilista ctít ten princip autonomie vůle co nejvíce i tady. To je můj záměr. Tak asi v tomto panuje shoda u všetkých, protože náš názor je taktiež, že naozaj náš evropský systém je príliš zvyknutý na obdavtovú metódu, kedy naozaj príde prvý, ktorý si zaregistruje podanie tej danej žaloby a nikto ďalší to nemôže urobiť, pretože v tomto princípe viac menej ide kvantita nad kvalitu a nemyslíme si, že je to absolútne správne. Tento princíp vigilantibus iura, teda právo praje v delim, tak mal by byť uplatňovaný a ľudia sú zvyšná autonómia na to, aby sa vedeli rozhodovať. Opt-out dáva zmysel pri environmentálnych katastrofách alebo znečistenia rieky, životného prostredia a tak ďalej, kedy naozaj vieme, že všetci v danej oblasti sú nejakým spôsobom poškodení. Príkladom, že v zahraničí, kedy mesto alebo nejaký spôvod, nejaká spoločenská organizácia si uplatňovala škodu kolektívne proti nejakej fabrike. To znamená, že to sú veľmi také výnimočné prípady, kedy možno ten opt-out by dával zmysel, ale naozaj my na ňom nie sme zvyknutí a nemyslím si, že by bolo veľmi šťastné. Pre zaujímavosť, zase ohľadom opt-outu v Británii opt-out funguje. A čo sa týka tej kauzy kartu výrobcov nákladných vozidel, ktorú som spomínal na začiatku, akurát včera žaloba, ktorá bola podaná združením nákladných prepravcov, bola akceptovaná súdom, pretože splnila nejaké tie prvé mandatórne podmienky, ale na opt-outovej metóde. Takže je to inštitút, ktorý ani v Británii, kde už je dlhšie, je veľmi zriedka používaný. Druhá alternatíva, kde bola žaloba podaná, ale stále ešte ani súd vôbec nerozhodol, či môže sa dopracovať k tomu, že či opt-out akceptuje, je v prípade žaloby proti Mastercard a Visa za bankové poplatky, kedy bola podaná žaloba za asi 40 miliónov alebo veľké kvantum miliónov obyvateľov za obdobie od 92. až do 2016. alebo kedy to bolo podané a zrazu ten žalobca tvrdí, ja reprezentujem absolútne všetkých. Príde nám to trošku pritiahnuté za vlasy, aj keď samozrejme v Amerike by to bolo možno akceptovať. Já mám doplňující otázku na pana docenta Elišera, protože ten předchozí příspěvku zmiňoval, že u nás panuje něco, čemu se říká racionální apatie, zejména spotřebitelů, kteří prostě nemají zájem aktivně bránit svoje práva. To je pravda, myslím si, že je to jednak dáno naší povahou, jednak je to dáno tím, že máme negativní zkušenosti s hromadnými nebo s kvazi hromadnými žalobami v České republice. Začalo to vymáháním bankovních poplatků, pokračuje to teď takzvanou emisní kauzou nebo kauzou Dieselgate, kde ti spotřebitelé nebo zákazníci se žádného úspěšného výsledku nedobrali. Napadají vás při režimu opt-in nějaké metody nebo nějaké motivační úpravy toho zákona, které by vlastně ty spotřebitelé donutili nebo jim zjednodušili cestu k tomu se do té hromadné žaloby přihlásit tak, aby skutečně tu racionální apatii překonali? No, to je teda mimořádně těžká otázka. Já se vrátím zpátky k tomu pojmu racionální apatie. Ta apatie má přívlastek racionální, čili ona je do jistý míry odůvodněná. Prostě není přece jako smyslem sudičství, jo, a žalovat a soudit se za každou cenu. A to znamená, já i tu racionální apatii do jisté míry chápu. A myslím si, že
začne mi vadit až v momentě, kdy cítím, že už opravdu je teda porušováno nějaké subjektivní právo člověka, tedy myslím tím občana, z hlediska občanského zákoníku, a vidím, že ta právní ochrana nepřichází, nebo přichází velmi pozdě, je zpožděná, a nebo je vůbec neefektivní, tak tam samozřejmě si kladu otázku, že by bylo dobré mít nějaký nástroj, který by umožnil velmi efektivní jako vymožení nebo ochranu takového práva. Ale to tedy jako, takže ta racionální apatie mi zase až tolik nevadí z tohohle pohledu. Vadí mi trochu, že pak chybí samozřejmě judikatura, ty spotřebitelské spory nejsou a my do dneška vlastně pořádně nemáme naplněné základní nebo vyudikované základní termíny, kdo je to průměrný spotřebitel, kdo je to spotřebitel zvlášť zranitelný. Uchylujeme se stále vlastně k judikatuře nekalosoutěžní, že jo, která nám nahrazuje trošku tu absenci té spotřebitelské, klasické, čisté spotřebitelské judikatury. To je pravda. A vy jste se ptal na otázku jako motivace těch lidí, proč by měli překonat tu racionální apatii, vy jste spotřebitele nebo obecně? No, myslím si, že pokud se bavíme o zachování režimu opt-in, tak je tam pořád ještě dost úkonů, které by ten spotřebitel musel udělat, a aktivní jednání, kterého by se musel dopustit, tak, aby se k té hromadné žalobě připojil. Rozumím. A já spíš jako racionální apatii vidím v tom finančním vyjádření, že jde o částku, pod kterou ten spotřebitel nebo zákazník není ochoten cokoliv dělat pro to, aby ji získal zpět, i když by na ní měl nárok. Tak, ale to je přesně ta otázka, že jo. Máme vlastně jako mandát a gebír k tomu vnucovat lidem představu, že kvůli 500 se mají soudit nebo se nemají soudit. Jak se to, si myslím, že zase už jako naráží na nějaký pojetí té autonomie vůle, proto já jsem jako odpůrcem toho opt-outu. A když mluvíte o tom optinu a těch motivátorech, tak samozřejmě, že může právě ten legislativec podle mě při dobré snaze využít veškeré výhody, které ten model opt-inu dává, a sice zpříjemnit, řekněme v vozovkách teda, chcete-li, učinit komfortnějším ten přístup k justici, to znamená stanovit nějakého zástupce, který bude jednat jménem soudu, který si vyžádá prostě, já nevím, pouze nějakým způsobem jako jejich procesní úkon v podobě třeba svěření nějakého mandátu k zastupování, a zároveň nebudou nuceni platit žádné soudní poplatky, to znamená, bude to teda v nějakém režimu toho, že ten, kdo tam bude vystupovat jako správce třeba té skupiny nebo ten reprezentant toho kolektivního nároku, takže bude teda, že si nějakým způsobem bude tedy hradit své náklady sám, protože je přesvědčen o vhodnosti tohoto modelu. No, ono se to vlastně v praxi prokázalo pouze u těch právě spotřebitelů, protože to je ten největší líheň, kde se dá asi uvažovat o určitých jako už odzkoušených přístupech, kdy právě ty spotřebitelské organizace, asociace, spolky, ale třeba i nadace, mohou mít jako motivaci přece udělat něco pro bono, pro nějaký obecný zájem. Já bych za všem neviděl nutně ten čistě ekonomický interes těch korporací, ale prostě je tady řada institucí, které jsou nevýdělečné, které sledují nějaké jiné cíle než jenom výdělečné a které by mohly být tím jako hybatelem toho veřejného mínění a řekneme takové té občanské angažovanosti tímhle způsobem. Takže za mě by to bylo spíš podporou těchto institutů, které ta úprava by mohla využít a motivovat lidi k uplatnění nároku. A přesto si myslím, že v konečném důsledku to musí být každý ten jednotlivec, jehož autonomie je dát s tím, aby se rozhodl, jestli jo nebo ne, jestli i za těchto podmínek, když to pro něj nepředstavuje vlastně žádné zvláštní náklady ani nároky, je to prostě jednoduché, tak přece ještě i tehdy musí mít právo říct, no ale já, mě to za to nestojí, já prostě se z principu nechci soudit, vadí mi to, anebo naopak, já do toho dobu prostě já chci tady ukázat, že to je porušení práva a připojím se k tomu, protože prostě proto mám nějaký svůj důvod vnitřní, morální, ale tohle ta úprava nerespektuje. Tak já jsem odpověděl na vaši otázku. Děkuji za odpověď. A dostáváme se k poslednímu okruhu otázek. Americká advokátní kancelář Carlton Fields vydává každý rok takovou souhrnnou analýzu
dopadů hromadných žalob ve Spojených státech. My jsme vybrali z této analýzy nejzajímavější a pro mnohé asi velmi překvapivé závěry. Z analýzy mimo jiné vyplývá, že více než polovina společností ve Spojených státech čelí alespoň jedné hromadné žalobě. Přitom průměrný počet hromadných žalob, kterým jedna taková společnost čelí, je 7,8. Náklady na právní obranu proti hromadným žalobám souhrně dosáhly za loňský rok částky 2,46 miliardy, to znamená zhruba 57 miliard korun. Žalované společnosti přistoupily na mimosoudní vyrovnání ve více než 73% případů, z toho již většinou v úvodní části sporu, a průměrně se administrací hromadných žalob zabývalo ve společnosti 4,5 interních právníků. Tady vidíme, že hromadná žaloba ve Spojených státech není nějaký ujedinělý institut, který by se jednou za čas využil, ale že je naprostou realitou té společnosti a téměř každá obchodní společnost jako u nás se soudí běžně se svými dodavateli, zákazníky, tak ve Spojených státech je nucena se vypořádávat i s nějakým typem hromadné žaloby, třeba zrovna té nejčastější zaměstnanecké. Proto můj dotaz poslední zní, myslíte si, že může mít hromadná žaloba v České republice obdobný dopad nejenom na obchodní společnosti, ale vlastně přeneseně i na spotřebitele, na stát a na státní rozpočet, současně třeba na soudy, protože v České republice více než polovina obchodních společností má sídlo v Praze. To znamená, že případné hromadné žaloby by směřovaly převážně tady do hlavního města. Myslím si, že složitější kauzy by byly schopné i výrazně ovlivnit délku trvání soudních řízení. Pane řediteli, a jenom vám dám trochu návod. Vím, že ministerstvo financí v legislativním procesu například namítalo, že není úplně znám a vyjasněn dopad zákona na státem vlastněné společnosti, jako je například ČES, a na státní rozpočty, včetně personální politiky jednotlivých ministerstv. Děkuji za nápovědu. Budu se to snažit obejít. Takhle. Zase je to o té efektivitě, ty dopady mohou být pozitivní, řekněme i. To znamená, že 73%, myslím, že jste tam i nade mnou, je to tam stále. Myslíte, že máme podobný počet v České republice, co se týče mimosoudního řešení sporu? Tak se tam doplená. Je to číslo, které je tam jenom díky tomu, že tam jsou hromadné žaloby? Jako je to něco, co možná jako by se mohlo tímto směrem jako vydat? Nevím, takže tam jako je prostor pro určité zefektivní, řekněme toho trhu nebo úspory. To, co jste zmiňoval ohledně nákladů, no tak je to prostě nějaký, řekněme, nový způsob. Může to vést určitému, řekněme, spojení těch případů, což by mohlo být naopak zase efektivnější, ale jako spočíte dopady, no tak asi je to těžké. Tak no, bych to asi předatál. To jste mi zase předal teda od mikrofonu v otázce a odpovědi. Já bych ještě si jednu zmínku dovolil udělat na adresu těch Spojených států. My tady jimi argumentujeme a i ta úprava předkladatel samozřejmě zjevně se velmi inspiroval právě v tom americkém modelu. Nic proti tomu nemám. Jen si je třeba uvědomit, že, a to už sami Američané tedy popisují a existují analýzy určité a nějaké studie, které právě analyzují dopady hromadných žalob. A mě tam tehdy, když jsem se to četl, tak mě překvapilo jedno číslo, kolik vlastně těch žalob, a už to myslím taky bylo zmíněno, nebo těch soudních řízení, končí právě takovou urputnou snahou o rychlý smír. Protože to reputační riziko těch dotčených subjektů je tak vysoké, tak velké, že vlastně
pak už vůbec nejde o právo, už vůbec nejde o ten porušený a chráněný zájem, ten je tam stranou. Tam najednou nastoupí úplně jiné zájmy, že zájmy prostě neutrpět ani nějakou domnělou reputační zásah do své pověsti, který kdybychom byli bývali vedli ten spor, tak by se třeba na konci ukázalo, že jsme měli pravdu, že jsme nikoho neporušovali. Ale ta obava z toho, že to riziko reputačně tak velké, tak ti lidé to vede zase vlastně k druhému extrému, že je to jenom jakýsi Damoklův meč, který neslouží k ochraně práva, ale který vede jako k zastrašování. A doteďka jsme to tady nezmínili, ale já se třeba obávám i jako šikanózních uplatňovaných nároků takové, i to může být ale úžasný nástroj konkurenčního boje, to možná potvrdíte i z praxe, že si umím představit, že prostě tímhle způsobem budu motivovat, schromáždím si prostě desítky nějakých dlužníků či věřitelů a budu motivovat tomu, aby podali nějakou hromadnou žalobu na mého konkurenta, no, tak to si myslím, že taky jako málo o tom hovoříme, málo to analyzujeme, ty možnosti. No, ty ekonomické dopady, tak to je otázka, ten justiční systém je nějak nastaven, možná to zatíží ty soudy, které se nacházejí v místě příslušné těm velkým korporacím, vůči nimž mohli směřovat, že jo, tyhle ty spory, ale to si nemyslím, že by to justici zaskusilo nějak extrémně položit, ta zátěž bude asi jako v zásadě podobná, jako byla při jiných rekodifikacích, při jiných legislativních počinech. Ale jisté nároky to asi samozřejmě vyvolávat bude i na straně samotných korporací, které samozřejmě budou potřebovat určitou compliance, že budou si dělat nějaké prověření toho, jestli nepostupují pro sporu, jestli s jinými obchodními podmínkami, pojistnými podmínkami nebo čímkoliv jiným, vlastně potenciálně si nezavdávají nějakou příčinu budoucího sporu. Ale což taky konec konců není na škodu, to udělat si tenhle ten test vlastně může být žádoucí v této praxi, že může bez toho, že se odstraní nějaké ty nepříjemné jevy. Takže tady to vidím spíš takhle. No a pokud chcete nějaká čísla, tak to já vůbec nejsem schopen jako nějakou ekonomickou analýzu tady dát. Ani jsem se tím nikdy nezabýval, takže po té ekonomické stránce nevím. A myslím si, že to nějaké dopady tím určitě bude. Takže ten horký pravdu předávám. Děkujem za ten horký pravdu. Tak původně otázka byla o tom, že či můžeme očekávat, že naša společnost se změní blíže ku té americké a blíže ku tým číslám, které vidíme na základě toho, že zavedíme ten správný inštitut hromadných žalob, tak můj osobní názor je, že absolutně nie. Dôvod je pragmatický. Jsme společnost, která má absolutně jinou mentalitu a jiné hodnoty. Jednoducho v Amerike věci fungují absolutně jináč a robiť z toho strašiaka, že pozrite sa, urobíme niečo také, tak za chvíľku sme takisto ako v Amerike, sa nestane. Ja som, keď ste položili tú otázku, mňa napadol jedna paralela, tak som si to pozrel do telefónu. V roku 2018 v Spojených štátoch priemerný Američan zjedol za jeden týždeň 3 hamburgery. A keď by ste sa ma spýtali pred 20 rokmi, keby som teda nechodil na základnú školu, tak či zavedenia, keď príde McDonald's, KFC a ostatné chainy do Čiech, tak či sa zmeníme na Američanov do nejakého času, odpoviem vám nie. A to sa nestalo. Jednoducho, máme McDonald's na ulici, ale priemerný Čech nezje 3 hamburgery. Čo chcem tým povedať je, že nedá sa robiť takáto paralela, nesmerujeme týmto smerom a ľudia pro mňa sa nezmenia od základov svojej správy. Jednoducho, je tu nejaká kultúra, tradície a história, ktorá to funguje stovky rokov. Čo sa týka tých žalob, ktoré my vidíme, tak to sú, samozrejme, opäť keď sa vrátim k porušeniam hospodárskej súťaže, ale len pre zaujímavosť, tak napríklad v rámci Európy sa rieši bankový forexový kartel, kde najväčšie banky sveta sa dohodli na tom, že budú spoločne ovplyvňovať forexový kurz tak, aby v tom danom momente zarobili viacej peniazy. Tento kartel fungoval od roku 2007 do roku 2013. Tisíce a tisíce poškodených po celom svete. V Amerike to setlovali, mimosúdne vyrovnali za 2,2 miliardy dolárov. Ale nie kvôli tomu, že by tam bolo to reputačné riziko, že my sme nevinní. Oni vedeli, že boli vinní, oni nechceli len ukázať a dôjsť do toho momentu, kedy naozaj by súd rozhodol, áno, porušovali ste ten zákon. Oni vedeli, že to urobili, oni sa priznali. Európska komisia pred 2 mesiacmi
ukončila vyšetrovanie s troma z týchto všetkých šiestich alebo siedmich účastníkov, plus sú tam nejakí ďalší podozrivých, ktorí sa opäť priznali k tomuto protisúťažnému konaniu. Nie ide ani vyslovene tak o súťaž, ide o to porušovanie, kedy oni vedia, že ak máme dostatočne veľkú silu, môžeme si niečo dovoliť. Potom sú tu Air Cargo kartely. Air Cargo kartel medzi rokmi 1999-2006, 14 najväčších leteckých spoločností na svete sa dohodlo, sadlo si okolo jedného stola a povedalo si, zvýšime ceny palivových príplatkov na prepravu leteckej dopravy. Opäť ten, ktorý prepravoval svoj tovar, cargo, týmito spoločnosťami nemal na výber, pretože oni kontrolovali 90% trhu. Konec, zase, pokiaľ nemám inštitút hromadnej žaloby, neexistuje pomaly policajt alebo iný spôsob, akým si vymôcť ten svoj súkromný národ. Máme tu Google, ktorý je všedominantný voči všetkému. On príde a poruší, čo len zachce. Preto dostal 3 pokuty za posledné 4 roky, celkovo objeme cez 8 miliard eur. Opäť, jednoducho, nie sú to kauzy, ktoré sú vymyslené, práve opačne zväčša sú to kauzy, kde sa ešte tá protistrana prizná. My vieme, že ona sa prizná, ale ten poškodený, skutočný poškodený, nemá možnosť, ako si uplatňovať ten nárok. Čo sa týka šikanóznych žalob, chápem, že existuje obava z praxe, však to nevidím a neviem si predstaviť, pretože naša spoločnosť a ani obdobné spoločnosti, ktoré vidíme na európskom alebo svetovom trhu, nikdy nebudú financovať žalobu, ktorá nemá, nazvime to laicky, viac ako 70% šancu na úspech. Jednoducho ten merit tam musí byť. Bez toho meritu tie peniaze do toho nedá. Pretože ináč by riskovali peniaze svojich akcionárov alebo tých, ktorí investovali ďalej. To znamená, že z tohto pohľadu prísť s tým, že mám absolútne vymyslenú žalobu proti svojmu konkurentovi, tak byť na strane toho subjektu, ktorý ide, alebo ktorý má byť šikanovaný, tak poviem, OK, tak poďme, keď verím súdny systém, budem to ťahať a nakoniec to vyhrám. Priemerná dĺžka sporov v podobných karteloch trvá 5-7 rokov. To znamená, nedá sa povedať, že v rámci Európy dochádza k tým settlementom extrémne rýchlo. V Británii možno rýchlejšie ako u nás, avšak oveľa pomalšie ako v Amerike, v Holandsku, v Nemecku to tak nie je. Takže asi snad som nejaký... Děkuju za to. Z vaší plavené řeči je jasné, že na některé společnosti to bude mít významný dopad, až se přesedou podávání hromadných dělat. Google má odložených 200 miliard dolarů len tak v nějakém šuflíku, takže z tohto problému asi nebudu moc. Mě v téhle souvislosti napadla ještě jedna otázka. Je vidět, že ten zákon bezesporu je způsobilý významně zasáhnout do života obchodních společností a vůbec do způsobu uplatňování nároků. Dneska ten zákon je to procesní předpis, takže je konstruovaný tak, že se vlastně podle něj dají uplatňovat i nároky, které vznikly v minulosti před účinností toho zákona. A proto bych rád položil doplňující otázku. Myslíte si, že je to takto nastaveno správně, nebo by mělo těm společnostem a ostatním potenciálním žalovaným být dáno nějaké jako právo hájení a třeba by se ten zákon měl stahovat jenom na nároky, které vzniknou po platnosti nebo po účinnosti toho zákona? Keďže držím mikrofon, tak si dovolím odpovědět, já ten druhý kontrolujem to, takže mám výhodu. Nemyslím si, že by to takto muselo byť uplatňované, jednoducho nie je ospravedlnením pre stranu alebo pre tú zečasovnejšiu stranu, pre nejakú korporáciu, ktorá porušovala nejakým spôsobom tú svoju povinnosť alebo pokrivila ten vzťah buď s tým spotrebiteľom alebo so slabšou stranou, aby povedala, no pardon, ale vtedy ešte neboli hromadné žaloby, my sme to mohli porušovať. Nedajte im možnosť, aby všetci išli teraz proti nám. Oni nechcú ani nič navyše, oni chcú len odškodnenie, na ktoré majú právny nárok. Takže máme tu inštitút premlčania, ale ten funguje. Ak nejaký nárok nie je premlčaný, prečo by sa nemal uplatňovať? Když nemyslím nejak doplňovať, kasa nemá, ale že na mňa teďka přijdou, neznamená, že bych to nejak neměl dopustiť. Já tedy
nad tím přemýšlím trošičku ještě zase z jiných, jako z jiných východisek. Myslím si, že obecně ta právní úprava by jako neměla mít zpětnou účinnost. Prostě když vymýšlím nějaký předpis, nově reguluji, nastavuji nějaká nová pravidla, tak většinou vycházíme prostě z toho pravidla, že lex retro non agit, zkrátka to je obecný hodně právní princip, který ale samozřejmě funguje do jisté míry a je potvrzován judikaturou i v tom civilním procesu. Já se teda domnívám, že by měl být na tom, že by měl postavit na principu, že by se podle něj mělo postupovat z hlediska nároků, které se staly splatnými až po jeho, nebo dospěly až po jeho účinnosti. Třeba, že ty právní poměry, které z nichž jako vyvěrá a zakládá, vznikly před jeho účinností. Tedy chcete-li jakési hledisko takové nepravé retroaktivity. To znamená, v podstatě nerozhoduje, kdy vznikly ta protiprávní jednání nebo docházelo k tomu porušování. Důležité je, že ten můj nárok, tedy dospěl, já jsem se o něm dozvěděl třeba až později, ale už za účinnosti nového předpisu, tak si myslím, že by mi nemělo bránit ten nárok teda uplatnit, ale zároveň se bojím toho, že bychom řekli tak a vlastně i všechny nároky, které jako existovaly předtím, tak najednou můžeme teď uplatnit hromadně. Toho se trochu jako obávám, protože to opravdu zase není úplně jako, nedává to zkrátka šanci vůbec se na tu úpravu vlastně připravit. A teď je mi jedno, jestli to je obchodní korporace, nebo to je prostě nějaký soukromník, nebo to je nemocnice, nebo to je škola, která poskytuje nějaké služby, prostě nemají na to jako prostor. Takže jsem spíš pro tohle disko zachovat i v tomhle případě ten princip, že by ta úprava neměla mít zpětnou účinnost. Děkuji za odpověď. Já sám se asi nechci klonit k nějakému z táboru, protože chápu úplně oba argumenty, jenom řeknu ještě paralelu k tomu Spojeným státům, že ve Spojených státech se říká, že největší rozdíl v ceně mezi značkovým a neznačkovým zbožím je právě existence hromadných žalob. Protože velká společnost, která vyrábí značkové věci, tak si musí pravidelně odkládat nějaký finanční polštář na to, že jednou za čas nějaká hromadná žaloba prostě přijde, protože i s tou statistikou za náma je to téměř jistota, a bude muset ať už soudně nebo mimosoudně odškodňovat. Malá společnost ví, že mnohdy, když přijde hromadná žaloba, tak jediné, co může dělat, je podat insolvenční návrh. Takže myslím si, že to není tak, že by ty společnosti se nemusely na nový zákon a na novou legislativu, byť je to jenom nový procesní způsob, jak uplatňovat existující nebo neexistující nároky, takže by se na ní nemuseli připravovat. Vyčerpali jsme předem připravené dotazy, ale v rámci přihlašování nám přišlo 6 dotazů z publika. Já si myslím, že na většinu z nich jsme si tady v rámci debaty odpověděli. Jeden z nich zní, zajímá mě, kde se tento přístup narodil. Tak já jenom k tomu řeknu, že tento přístup se původně narodil i ve středověku v podstatě ve Velké Británii, kdy class actions sloužily k uplatňování a prosazování zájmu občanů obce jako takových určité obci samotné. Potom samozřejmě Spojené státy jsou dneska takovým lídrem a nejsignifikantnější zemí, ve které jsou hromadné žaloby uplatňovány. A pokud se ptáte, kde se narodil český zákon, tak český návrh zákona se původně objevil v programovém prohlášení současné vlády a poté vznikl a byl připraven ministerstvem spravedlnosti. Tam po mezirezortním připomínkovém řízení putoval až do legislativní rady vlády a ten příběh, kde se nachází nyní a že to bude přepracovat, jsme si říkali na začátku. Ale mám tady zajímavý a očividně zasvěcený dotaz na jeden z také velmi diskutovaných institutů, které ten nový zákon navrhuje. A ten dotaz zní, co si myslíte o řízení o zpřístupnění důkazního prostředku, prostřednictvím jehož se žalobce dostane k interním informacím žalovaného. V podstatě, abych jenom osvětlil pro ty, kteří tento institut neznají, v českém procesním právu platí, že každý, aspoň těch sporných věcí,
navrhuje důkazy, které svědčí v jeho prospěch. Tady ten nový institut v zásadě říká, že soud může uložit nejenom tomu žalovanému, ale i jakékoliv třetí osobě, která má tyto důkazy u sebe, aby je v zásadě předložila a zpřístupnila je soudu bez ohledu na to, jestli svědčí v jeho prospěch nebo ne, což nechci hodnotit, jestli je to správně nebo ne, ale je to určitě významná změna oproti vlastně základním principům, na kterých tady česká nebo český systém procesního práva stojí. Asi bych požádal primárně odpověď pana docenta Elišera. Čím jsem si to vysloužil? Tato otázku. No, to je institut, který vlastně dělá trošku z toho, nebo stojí na takovém principu, řekněme, říká se mu teda princip jako inkviziční vyšetřovací, že kdy ten soud vlastně si opatřuje důkazy touhle silou a donutí i ty ostatní subjekty, aby jim plnili ediční povinnost, že jo, vydávací a tak dále. Což zase z tohoto řízení, které by mělo být jako podle mě sporné, tak činí trošičku nesporné, respektive zavádí tam principy řízení, na které jsme zvyklí jinde, tedy vlastně opírá se o nějaké vyšetřovací inkviziční zásady. Já chápu, že ten zájem na tom zpřístupnit ty důkazy tam může být, tam může tam být někdo v nějaké důkazní nouzi, ale to se přiznám, že se dá řešit i jinak, dá se to řešit obrácením důkazního břemene, přenesením té povinnosti důkazní na někoho jiného, třeba o kom cítím, že ten důkaz třeba má. Takže taky se k tomu stavím tak jako spíš ne skepticky, ale tak kriticky k tomuto novému instrumentu, protože si právě myslím, že to je další prvek, který to řízení trochu posouvá někam, kde nevím, jestli by teda mělo být, má-li být takový charakter, o kterém jsme se tady bavili. Díky za odpověď, pánové. Jak je to v rýchlosti, jak se nemělím, tak velmi podobný prvok už obsahuje zákon o náhrade škody z porušení hospodářské soutěže, takže my ho tu už máme. V podstatě se rozšíruje na nějaký ten nový návrh. Opět vycházíme z toho, že máme porovnání nějaké slabší a silnější strany, kdy ta silnější strana byla ta, která zvyčajně něco porušovala, a ta slabšia se snaží dokázat, že k tomu porušování docházelo. A bez toho, aby ta silnější strana zpřístupnila tyto informace, je to velmi zložité. Takže samozřejmě opět chápem ty obavy, které vznikají, ale jednoducho my to už máme v systému. Mohu ještě krátkou reakci teda? No, ale podle mého názoru teď jste srovnal právě něco, co podle mě nelze úplně srovnat. Teda jste srovnal tu hospodářskou soutěž, což je opravdu zase, ale z pohledu soukromého práva, opravdu úzký segment. A my to tady máme aplikovat na celé soukromé právo. No tak proti tomu já se musím trochu ohradit. Děkuji za vaše odpovědi. Dostal jsem zprávu, že pan poslanec Nacher se stále nachází poslanecké sněmovně na jednání výboru, takže si myslím, že už na něj nejspíš nebudeme čekat. Pokud by dorazil, tak mu samozřejmě dáme prostor. Je to škoda, protože pan poslanec Nacher, pokud si dobře pamatujete, tak stál u zrodu iniciativy za vymáhání bankovních poplatků na přelomu roku 2012-2013. Je velmi aktivní v oblasti spotřebitelské problematiky a myslím si, že patří těm racionálním kritikům současného návrhu zákona o hromadných žalobách, takže myslím, že jsme se mohli leccos zajímavého dozvědět, tak doufujeme, že ještě dorazí. Ale chtěl bych dát prostor vám. Máte nějaké dotazy, připomínky, které byste reagovat? Já se omlouvám, že to bylo takhle skupu, dělal jsem si tady zběsile poznámky do mobilního telefonu. Já snad se mi podaří něco z toho alespoň přednést. Nejprve, kdo jsem,
Já jsem bývalým předsedou spolku Společná obrana, který je zmíněn i v důvodové zprávě toho návrhu zákona. Už léta tedy ten spolek v podstatě nefunguje, neexistuje, nicméně nějaké zkušenosti s věcmi, na které míří ten návrh z minulosti určitě má. Mnozí se mnou nemusíte souhlasit z různých důvodů, ale prosím alespoň o těch mých podnětech přemýšlejte. Chci jenom říct, že nejsem nepodjatý, jo, samozřejmě s tím k tomu samozřejmě přistupujte. Na druhou stranu bych chtěl říct, že nikdy v životě jsem z toho neměl ani korunu, všechno jsem to dělal léta na úkor dovolených ve volném čase o víkendech zcela zdarma. Stálo mě to několik vztahů a manželství. Takže já děkuji za tu mapu, která tady ukázala, kde všude v Evropě takovýto institut existuje. A s tím naopak my jsme v tom, co asi jsem si tady na základě té diskuze nazval jako klub kontinentální právní čistoty. Takže kdo jsme my a kdo s námi je, kdo je na té opačné straně. Bylo asi zřejmé, kdybychom možná tu mapku ještě dostali do očí, ale není to možná úplně nutné, že některé země skutečně, nebo většina těch zemí něco takového zavedené má, a takové ty země, které se eufemisticky označuje jako emerging markets, toto ještě nemají. A možná je ten otázka času, kdy to mít budou. Pokud jde o princip opt-in nebo opt-out, je v zásadě jedno. Já si myslím, že ano, samozřejmě převažuje tam ten princip toho přihlašování opt-in. Já s tím v zásadě problém nemám. Mám k tomu jenom jednu otázku. Co ti, kteří se nepřihlásí? Řada těch sporů nebo respektive toho jednání, které je později deklarováno jako protiprávní a je z toho přiznáváno třeba i odškodnění, nebo alespoň je, má to účinky jakési úspěšného sporu na zdržení se protiprávního jednání, tak toto jednání trvá několik let. A jestliže mezi tím proběhne nějaký takovýto spor na základě hromadné žaloby a ti, kteří se nepřihlásí, může se zase ten, který ten spor prohrál, odškodnit tím, že, jak bych to řekl, zase zkasíruje ti, kteří byli, dejme tomu, podvedení později, jestli mi rozumíte. Jo, ten princip opt-in má toto úskalí. Prostě jestliže se nepřihlásím a v okamžiku, kdy já zjistím, že mám problém, tak se rozhlídnu a zjistím, ano, tady proběhla hromadná žaloba, včera byl vynesený rozsudek, tak já už mám smůlu. Jo, jestli je to takhle míněno, to je jenom otázka, není to v žádném případě, že bych rozporoval ten princip. Tady se neustále hovoří o tom, a zaznělo to v té prezentaci, jak strašně je to zneužitelné a kolik procent vás to může stát z HDP a podobně. Já se trošičku proti tomu bych se rád vymezil, a zneužít se dá i voda s citronem, kterou tady pijete. Jo, já si myslím, že v principu jde o to posoudit i v takovém sporu poměr problémových nebo sporných a bezproblémových nebo nesporných aktivit té dané společnosti, na kterou ta hromadná žaloba míří. Pokud je společnost, která má 100% zákazníků, kteří tvrdí, že byli touto společností podvedení, no tak upřímně řečeno, tam, jak bych to řekl, těžko se obávat, že proti takovéto společnosti může být zneužit tento institut hromadné žaloby. Já mířím teďka na společnosti, nebo respektive na aktivity ekonomické, protiprávní, které v podstatě získávají ekonomický profit právě z toho, že takovýto institut neexistuje. Já hovořím konkrétně, na co jsem se ten náš spolek specializoval, byly katalogové podvody. To jsou, upřímně řečeno, je to něco, co v tom grafu nelze nikam zařadit. Není to ani čistě spotřebitelský spor, protože tam podléhají jak spotřebitelé, tak podnikatelé, převážně drobní. Někdo to řadí, některá odborná literatura, například paní Ondrejová, to řadí do hospodářské soutěže. Někteří to řadí do spotřebitelských sporů, je to velmi obtížně zařaditelný segment. V okamžiku, a je to přitom velmi rozšířený segment, já se za chvíli dostanu k těm číslům. Věnovala se tomu například zpráva Evropského parlamentu už v roce 2008, která vyčísluje opravdu statisícové až možná milionové množství poškozených vlastně v celé Evropě. U nás konkrétně v společnosti ty patologové podvody
které organizovali, tak to, co se dostali k nám ty případy, tak jedna z nich, která se orientovala převážně na spotřebitele, sama deklarovala asi 50 tisíc svých zákazníků. A jelikož to byl přesně ten případ, kdy 100% versus 0, jo, čili 100% jejich zákazníků tvrdilo, že jsou podvedení touto společností, a nula, nepodařilo se nikdy najít nikoho, kdo by řekl, že skutečně takovou smlouvu chtěl uzavřít, protože ta smlouva byla z principu úplně nesmyslná, tak jako není důvod nevěřit tomu, že všichni ti zákazníci, i když je ta samá firma přiznala 50 tisíc, že by snad někteří z nich byli, jak bych to řekl, zneužitelní proti té firmě, že by jako někdo chtěl vymáhat jejich nároky, o které by nestály. Podnikatelé jsou v tomhle tom ohroženější. Oni se speciálně tyhle firmy, já ještě jenom o co jde v tom katalogovém podvodu, ono je o tom už nějaká literatura, poměrně i její více. Jde v podstatě o to, že se vás nějakou lstí někdo vás dostane, vymámí z vás nějaký souhlas zařazením do jakési databáze, telefonního seznamu, katalogu, jo, reklamu na auto a podobně, a jenom vás zařadí do nějakého naprosto neviditelného katalogu na webu a za to inkasuje neuvěřitelné obrovské peníze, většinou je to podloženo nějakou rozhodčí doložkou, kdy vlastně si rozhodce rozhoduje sám vlastně o tom, jestli je či není nepodjatý, jo, jestli může rozhodovat ten spor. A vy vlastně až v okamžiku, kdy máte exekuční titul, tak teprve můžete se bránit. Jo, a do té doby nemůžete v podstatě nic, protože můžete zkusit podat žalobu na zdržení se protiprávního jednání. Takovýchto žalob bylo u jedné firmy, která měla asi 3000 obětí v podnikatelském sektoru, podáno 132, což bylo asi 1/20 těch lidí, kteří neprojevili tu racionální apatii a byli ochotní jít do těch individuálních žalob s nejistým výsledkem. Ten nejistý výsledek, samozřejmě to se na plnou palbu projevilo, že šedivá je teorie, zelený je strom života. Samozřejmě i ve fyzice, ve vákuu, bez tření a zamlové tíže funguje každý fyzikální zákon bez problémů. Tím třením, tíhou a odporem vzduchu míním extrémní soudní formalismus, právní textualismus. Typický soud, který odmítl takovéhoto individuálního žalobce, argumentoval tak, že jednak ten podnikatel má počkat, až se dostane do té exekuce, a pak se teprve má bránit, jo? Protože tam byl exekučním titulem rozhodčí titul, to uvádím jenom příklad, rozhodčí nález, uvádím jenom příklad. A že měl v podstatě prohlédnout, že ho chce někdo podvést, takže je jeho chyba, že to, že ho chce někdo podvést, neprohlédl. Jo? Čili tady úplně obrací na ten princip. Poprosit, mohli bychom směřovat k nějakému závěru příspěvku? Děkuji. Dobře. Já už budu končit. Soudy trvalé odmítali spojení všech řízení. Jo, to je jedna věc, kde já si myslím, že hromadné žaloby zafungují velmi pozitivně. A druhá věc, soudy vysloveně na rozsudky jiných soudy ve zcela shodné věci, které se lišily jenom jménem a příjmením oběti, jo, reagovali tak, že to je rozsudek, který s touto věcí nijak nesouvisí. Jo. Takže to jsou věci, které jsou klíčové a které si myslím, že by ta hromadná žaloba mohla vyřešit. Omlouvám se za tu rozvláčnost, ale je to strašně složitá problematika, já jsem na to napsal diplomovou práci, takže možná proto. Děkujeme za praktické zkušenosti. A poprosím další dotaz. Dobrý den, já jsem jmenuji Michal Cila, jsem advokátem se zaměřením na civilní procesní právo v Praze a přiznám se, že stejně jako kolega, který hovořil před chvílí, také nejsem předpojatý, nicméně nemyslím si, že by to jako degradovalo, to jsem zde. A mikrofon víš. Přiznám se, že mám po sobě dnes 4 soudní jednání, takže už ztrácím hlas. Zkusím to. To znamená, za prvé, to, co zde zaznělo na začátku toho jednání nebo té debaty, k těm historickým paralelám, tak jsem chtěl připomenout, že přeci paralela v našem právu existuje. To je insolvenční zákon z roku 2006. Který byl sice velkou novinkou, co se týče oddlužení a způsobu konkurzu a vyrovnání, respektive toho nahrazení toho předchozího zákona, ale zároveň byl velkou zkouškou pro naše civilní soudnictví. Civilní soudnictví za těch 13 let prošlo velkým vývojem,
a došlo k extrémnímu zatížení na poli krajských soudů v oblasti insolvence. To je výsledek. A i tehdy jakákoliv analýza chyběla a nyní chybí rovněž. Rád bych na to upozornil, ten důvod je ten, že krajské soudy, tedy ty insolvenční soudy, jsou ty soudy, které budou hromadné žaloby řešit. To znamená, těm již přetíženým soudům přidáme zvláštní školení, protože na to budou potřeba zvláštní soudci, a přidáme jim novou zátěž. Tak to je první věc, na kterou bych rád upozornil. A druhá věc, která zde zazněla, ta byla sice schovaná tak nějak mezi řádky, ale chci na ní upozornit spíše z pohledu nějaké právní teorie a omlouvám se, že tím budu trošku nudit. Zaznívá zde slova jako silnější a slabší strana. Policajt, inkvizice. Přijde vám, že to je něco, s čím se chcete setkávat u soudu? Jsou to slova, která odpovídají rovnosti řízení, rovnosti stran toho řízení? No já si myslím, že nikoli. Naopak. Účastníci civilního řízení musí být v rovném postavení a jedině takový přístup umožňuje to, aby bylo rozhodnutí, a neříkám narovnání, ale rozhodnutí na konci správné a v souladu se zákonem a zejména s naší listinou. A rád bych upozornil na to, že listina stanoví úplně jasně v článku 36, odstavci 1, že každý má mít právo domáhat se svých práv, tedy aktivně jednat, a to podle mě zcela jakýkoliv režim to vylučuje. Takže to je. Děkuji panu kolegovi za podnětný příspěvek. Naštěstí u nás insolvenční řízení funguje na režimu opt-in, takže se nemusíme ničeho obávat. Poprosím další příspěvek, pán vzadu. Na pana docenta Elišera, spíše tedy teoretický, protože on tady hovořil v rámci diskuze o racionální apatii a principu odtaru, těch principech autonomie vůle a principu Juranovy kurie a to, že právo patří bělým a že nemůžeme nutit nikoho, aby tedy se nějak soudil a že by to nebylo k sudičství a tak dále. A já bych teda chtěl vlastně říci, že se domnívám, že tam ale hraje roli i jiný princip, a to i vlastně v těch tedy sporech jednoho subjektu s jedním subjektem, kdy třeba, dejme tomu, když někdo se soudí v pracovně právním sporu, tak vlastně tak nějak to, že se soudí, by mělo být aspoň trošku zárukou toho, že ten, kdo to pracovní právo porušil, tak už to nebude dělat znova. A vlastně domnívám se, že tento nějaký veřejný zájem na tom, aby vlastně to, že se někdo domáhá práva, vedlo k tomu, aby to právo bylo fakticky naplňováno, je u té hromadné žaloby znásoben, extrémně znásoben tím, že se dotýká tak obrovského množství lidí a tudíž zasahuje vlastně do celkového fungování například hospodářské soutěže. A já si myslím, že je vlastně velký společenský zájem a mnohem větší než u klasických soukromoprávních sporů na tom, aby se ti lidé soudili, tudíž zajistili pro další velké skupiny lidí, že vlastně ty velké silné subjekty, které bych nesouhlasil s tím, že je tam nějaká rovnost, možná, že tedy právě teoreticky je v souvisící rovnost, toho všichni vědí, že tam prostě žádná rovnost není a nikdy nebude. Že prostě je veřejný zájem na tom, aby se lidé těchto práv domáhali, protože teď přesně vidíme, že to, že se jich nedomáhají, vede k tomu, že vlastně to právo je jenom literou, protože není vymáháno, a tudíž není žádný faktický tlak na to, aby bylo dodržováno. A já bych se chtěl zeptat, jestli si nemyslíte, že tento princip také hraje nějakou roli, jestli není stejně důležitý, ale důležitější, než ty vámi zmíněné principy autonomie vůle a právo patří dělí. Děkuji. Děkujeme, pane docente. Tak já děkuji za ten dotaz, za tu otázku. Pak nás vlastně vrací na východisko té, myslím, slyšet. Mikrofon trošku asi blbne. No,
Ptáte se vlastně na to, jestli mám upřednostnit ten veřejný zájem na tom, aby se právo vymáhalo, aby teda skutečně ta ochrana práva byla důsledná, aby se předcházelo i těm sporům. Ale já se domnívám, že tuto roli jako plní právo jako takové, jako celek, jako, že jo, v tom civilním právu prostě všechny ty instrumenty počínají prostě revitikační žalobou, končí nějakou žalobou ze sousedských sporů. Ta vlastně má i tu preventivní funkci, že jo, tak prostě pokud jednou souseda zažalujete, tak asi si příště třeba dá trochu pozor. A já mám totiž obavu, že když na té pomyslné jako misce vah začnete přidávat na tom veřejném zájmu cestou, že vlastně vnutíte to řízení subjektům, které by se ho jinak byli neúčastnili, tak na mě to zavání, nebo mě to připomíná už vlastně autoritářský až jako totalitní jako způsob uvažování. Vlastně vnutí někomu ten princip veřejného práva, a já jsem právník soukromého práva, teoretik soukromého práva, takže já jako hájím do posledního dechu právě tu možnost se rozhodnout, jestli chci nebo nechci. A tedy, ptáte-li se mě na můj názor, tak já bych upřednostnil ten princip autonomie vůle před tím veřejným zájmem. A ze svého pohledu, neříkám, že to je správné nebo jediné možné, prostě takový je můj názor. Děkuji za odpověď. Máme další dotazy z publika. Vidím tři. Den, já jsem Jan Kořán a domnívám se, že zákon tohoto typu je nezbytně nutný pro dílnou ekonomiku a mám pocit, že se toho taky nejde úplně lepší. A dobře, my jsme poměrně na to dobře průmyslové revoluce 4.0, s tím souvisí dílná ekonomika a tohle zákon tím neodpovídá. Jo? Protože tam jsou věci, které jsou opravdu potřeba nějakým způsobem kodifikovat. A pak se domnívám, že naše soudní soustava v dnešní době není schopná zvládnout ani prostý procentový počet a jak bude toto řešit. Takže. Tak nevím, jestli to byl dotaz nebo spíše konstatování, ale pokud by chtěl někdo z řečníku reagovat, tak samozřejmě mu není prostor. Jenom jsem chtěl poděkovat za to, co jsem myslel na začátku, tím, že některé případy vyžadují určité finanční prostředky, aby se vůbec řešily. A tohle způsob právě třeba v tom novém sdíleném digitálním prostoru. Díky. Ještě možno rychlá poznámka, tak zmysel hromadných žalob je samozřejmě aj odarčovanie súdov. V podstate bavíme sa o preťaženosti súdov, ale ako som povedal, na začiatku asi jednoduchšie rozhodnúť jednu kauzu, ktorý je 100 000 poškodených, ako 100 000 samostatných žalob. Takže asi svádia to zodpovedať to otázku. Vidím další dotazy. Paní ve středové lavici. Dobrý den, já bych s vámi chtěla na zkušenost. Velmi konkrétně, já pracuji v asociaci pro kapitální trh a do nás se obracejí investoři, když se jim nelíbí nějaké chování finanční instituci. Co se nám děje s poslední dobou, tak do nás se obracejí investoři, kteří se cítí oklamáni a společnostmi, které se jim snaží vnutit to, že byly nějakým způsobem uklamány našimi institucemi. Mám vyslovené telefonáty, e-maily, podložené ty kontakty společnosti, které se tváří jako nezávislé sdružení, komora a říkají, když se to zapíšete, a tak my vám vysoudíme naše ztracené jednosti, samozřejmě prostředky a investoři se na nás obracejí s tím a ptají se, odkud mají moje kontaktní údaje, jak to, že mě vůbec kontaktují, jak to, že mě vůbec osloví, jak to, že vůbec vědí, že jsem u někoho investoval. Většinou se tedy jedná o zahraniční společnosti, proti kterým míří tyto návrhy. A pak máme tu zkušenost, kdy vysloveně před několika lety se stalo, že subjekty, které působily vysloveně nechala na tom trhu, dostaly velké pokuty a nemohli dále působit, tak ty si založili společnost, která vysloveně se tvářila, že zastupuje zájem účastníků.
Takže z pohledu finančního trhu já vnímám spíše takovou tu tendenci nyní jakoby zneužívání investorů nebo zneužívání různých institutů právě na to, aby se některé konkrétní subjekty nechaly. Děkuji za reakci. Já jsem, myslím, viděl ještě předchozí dotazy v zadní části, tak abychom to brali spravedlivě po pořadě. Já mám jenom napřed poznámku, že bylo dobré asi takovou diskuzi vést časti a širší odměnu, vidíme, že těch připomínek je tady hodně. A jenom dotaz, jakým způsobem, kde je ta hranice, co ještě do všechno do té, tady víme teda o spotřebních žalobách hromadných. A co všechno do těch hromadných žalob patří nebo nepatří? Jaká je ta linie, linka, co to odděluje? Definuji, co patří kam nebo nepatří. Máte na mysli v tom navrhovaném českém zákoně? Může to být navrhovaném, ale obecně i nenavrhovaném, protože návrh jako takový zákona se může jakkoliv ještě v parlamentě změnit. Takže proto říkám obecně. Bez toho, že by to bylo k tomu zákonu, protože ten zákon stačí jeden hlas poslanců a může manipulovat jako 106. Chtěl by reagovat někdo z řečníků? Já to možná zkusím. Viděl bych tu hranici tam, kde ten spor se týká něčeho mého osobního, řekněme, čemu mám nějaký stav, anebo se to týká peněz. To znamená, že tam, kde dochází k nějaké úspoře a zefektivnění vůči, řekněme, tomu, aby někdo za mě řešil a teď přeháním nějaké trestní právo nebo nějakým způsobem. Ale zase jenom pouze můj svůj názor. Jestli mohu jenom krátce reagovat, ta navržená úprava počítá se širokou působností toho zákona a sice vztahuje vlastně jeho aplikaci na veškeré spory ze soukromého práva. Tedy představme si vlastně všechny ty oblasti soukromoprávního života, na které to může dopadnout. To znamená nejenom klasické civilní spory, pracovně právní spory, spory z práv autorských, práv duševního vlastnictví, průmyslových práv, ale i další spory závazkově právní, tedy žaloby na plnění veškerého možného druhu, sousedská práva, nekalosoutěžní jednání, hospodářská soutěž a tak dále, včetně práva těch poškozených pacientů vůči nemocnicím a podobně, čili ta šíře je opravdu obrovská. A když si to srovnáme s těmi jinými evropskými zeměmi, které už tady zazněly, a jejichž většina tedy se má ten systém opt-inu, tak vidíme, že oni to nějakým způsobem jako limitují. Jo? Ty Němci třeba to limitují právě tou ochranou spotřebitele nebo slabší strany. V Rakousku tím limitem je postupitelnost té pohledávky, tedy ta možnost disponovat s tím právem. Bez ohledu na to, z jakého právního poměru vlastně vyvírá, ale mohu-li jí postoupit, tak může být předmětem i hromadného řízení žalobního. A v tom Polsku, pokud se nepletu, i tam je do jisté míry nějakým způsobem limitován ten rozsah. Takže máte pravdu, že se s tím dá pracovat, dá se to prostě omezit, že dá se to nějakým způsobem i definovat, ale zatím ten návrh počítá opravdu s touhletou širokou univerzální působností. Díky za odpověď. Chci reagovat ještě některý z našich řečníků. Já jen doplním, že ten zákon počítá zároveň i s poměrně nízkou limitací co do počtu osob, které musí se té hromadné žaloby účastnit. Když to hodně zjednoduším, tak u toho režimu opt-in je to 10 členů, u opt-outu je to 50 členů plus nějaké další podmínky, které musí být splněny, a co se týče dalšího projednávání v legislativním procesu, tak tam samozřejmě může přijít jakýkoliv návrh a jakýkoliv návrh může být prosazen, ale na druhou stranu si myslím, že vlastně ten současný návrh je tak široce konstruovaný, že není možné nějaké jeho rozšiřování, že pokud by došlo k úpravám toho zákona, tak by došlo spíše k jeho zužování. Otázku je podstatnému. Poprosím o další dotaz. Děkuji. Já bych navázal trošku na ty dotazy předcházející. Mám pragmatický dotaz. Před lety, už je to řada let, jsem na doporučení bankovní instituce a skladu kolegů koupil z
za slušné peníze, někteří více, akcie firmy Lehman Brothers banky. Že to je výhodná akcie a tak dále. Tak asi většina tady ví, jak to dopadlo, banka zkrachovala. A když jsem se zeptal, jakže zkrachovala, tak jestli bude něco jako nějaké odstupné nebo něco nic, až po 3-4 letech jsem se dozvěděl, že americkým vkladatelům věc hromadná žaloba prostě stát a ta dostala z garance, ta Lehman Brothers dostala peníze, že americké občany oni odškodní. Já jsem se ptal v té instituci, která má hlavní sídlo v zahraničí, víte, že skoro všichni je tam mají, co budou v té věci dělat, a bylo mi řečeno, že americké občany odškodní, ale evropské ne. Co v té dané situaci teda je možno dělat? Tam je to běžná záležitost, bojí se, a u nás to prostě evropské právo, ale i česká strana prostě hodili do autu. A jestli už není pozdě, to třeba dát dohromady, nás se sešlo tenkrát asi kolem 80-100 lidí, měli jsme sezení kolem toho a tak dál, ale všechno šlo do autu. Jestli v současné situaci je vůbec někdy i pro profesor nějaká možnost řešení. Děkuji. Ano, máte zájem o odpověď. Asi v stručnosti by som predpokladal, že tento národ už dávno premočený. Ale nikdo neměl zájem se tím zabývat v našich právních poměrech. Ako príkladov je mnoho, presne o tom, čo hovoríte, lebo tie nároky existujú, ale ľudia ani nevedia o tom, že ten nárok majú, preto si ho ani neuplatňujú. Pobeď by už bolo, akým spôsobom by si ho uplatňovali, pretože zväčša by si ho museli uplatňovať niekde v zahraničí, a keby si povedali, že koľko by boli tie náklady na vedenie súdneho sporu napríklad v tej spomínanej Amerike, tak si povedia, viete čo, necháme to tak a radšej idem na pivo. Ale řada lidí tam prišla o milióny korun. To upakali také už. Máme další dotaz z publika. Může být prosba? Samozřejmě. Tak já předně děkuju, že jsem se teda tohohle toho dožila takovéto debaty. A jako preventista celým svým postavením a životem bych poprosila pana docenta, aby na všech právnických fakultách, dříve než vznikají různé hnutí o úpravu práva, protože právní povědomí v Rakousku-Uhersku bylo vždycky mizerné účelově, a bohužel to přežívám, aby právníci hrou prosím, tak jako já učím hrou komunikaci, a musí se to měnit, učili jsme to jinak v 70., jinak v 80., jo, nesměli jsme to možná management, no, bylo to řízení, což je protimluv, lidi se dají pouze vést a neřídit, to není slušný, tak jestli by mohli někde podpořit, aby se tyto hry simulační staly diskusí v seminářích, aby se právníci dřív připravili a nebyli tak strašně, jak to říct velmi slušně, nelpěli tak strašně na tom, co už dávno bylo. A samozřejmě od starého Říma platí, ale různě se to měnilo, že? Marek Benda. Prosím, já se jmenuji Sojková, žádný Marek Benda. Děkuji za reakce. Viděl jsem pravděpodobně poslední dotaz od dámy v třetí řadě. Sorry, se nevztahujte, aby se tam plzní dělali. Já bych se chtěla zeptat pana Kravce asi na poslední otázku. Vy jste tady nejčastěji hovořil o kartelech, jako toho příkladu podání jakéhosi nebo domáhání se kvazi hromadného nároku. Mě by zajímalo, jaké další oblasti třeba jsou nejčastěji z vaší praxe. A pokud jste narazil na oblast životního prostředí, tak jestli jste se třeba setkal i s tímto
za otázku. Stretli jsme se s environmentálními problémami, avšak v rámci geografického působení naší společnosti v střední Evropě jsme zatiaľ, nie jsme dostatečně daleko na to, aby to bylo nějak uplatnitelné, je to velmi složité. Keď sa pýtate špecificky na kartely, tak existuje aj iné porušenie hospodárskej súťaže a špeciálne zákon, ktorý bol spomínaný, ale ktorý som spomenul, bol zákon o náhrade škody z porušenia hospodárskej súťaže, veľmi nahráva uplatňovaniu súkromnoprávnych nárokov, nejaké dominantné postavenie, squeeze-outy a tak margin squeezy a podobne, ktoré sú určite zaujímavé. Hospodárska súťaž je predurčená na to, aby sa takéto nároky uplatňovali. Ale tak ako boli spomínané aj v ostatnej oblasti, porušenia GDPR, možno by som spomenul veľmi zaujímavé rozhodnutie asi spred dvoch týždňov, kedy britský Court of Appeal, takže britský odvolací súd, zmenil rozhodnutie High Courtu v kauze, ktorú bola podaná hromadná žaloba proti Google za to, že Google zbieral nezákonné informácie od používateľov iPhoneov a tým trackoval ich návyky. Tým pádom, že mal tieto informácie, tie predával ďalej na to, aby mohli sprevádzkovateľia používať nejakú targetovanú reklamu. Z toho mali samozrejme väčšie zisky. High Court prišiel, alebo teda tá nižšia inštancia, rozhodla o tom, že k porušeniu jednoznačne došlo, ale našli tam škodu. To znamená, že čo bola tá škoda? To, že sme vám ukazovali reklamu na futbal, keď vás zaujímal futbal? My si nemyslíme, že to je škoda. Myslím si, že tam bolo okolo 750 libier, ktoré žiadali za jedného účastníka tej optinovej. Rozhodnutie Court of Appeal bolo opačné, kde povedali, že jednoducho moje osobné údaje a to, ako sa správam na tom internete, čo sledujem na telefóne, je môj osobný ekonomický údaj, ktorý viem ekonomicky speňažiť a tým pádom, že mi niekto ho zobral, bez toho, aby sa ma pýtal, tak porušil nejakým spôsobom moje práva a ide nielen o nemajetkovú, ale aj o majetkovú. Tým pádom rozhodol, že áno, môžeme to mať. Pôjde to k Supreme Courtu, najvyššej inštancii a uvidíme, ako sa na to pozrie najvyššia inštancia, ale z pohľadu GDPR určite by som čakal, že takéto kauzy sa budú opakovať a bude ich strašne veľa. Pretože samozrejme tam dochádza aj viac porušenia. Možná jenom doplním, vy jste říkala životní prostředí. Podívejte se v Brazílii třeba na to, jak se řešila ta přehrada, vypořádání nebo živění těch kluci, těch takhle. Další kauza samozřejmě pár letadla, taky Air France, protože taky brazilští. A z Ameriky třeba, jak se řešilo vypořádání dvojčat. Díky za odpovědi. Pokud nejsou další dotazy, tak je na čase ukončit formální část dnešní debaty. Já bych chtěl primárně velice poděkovat řečníkům, kteří dnes dorazili, za jejich aktivní vystoupení a přípravu a za to, že ta diskuze byla z mého pohledu velmi praktická a konkrétní a myslím, že jsme u několika aspektů toho zákona došli k opravdu užitečným poznatkům. Chtěl bych poděkovat vám všem, kteří jste přišli za to, že jste překonali tu zmiňovanou racionální apatii a o téma hromadných žalob se zajímáte už v jeho zárodcích. Myslím, že je to dobrý předpoklad pro to, aby byla finální úprava přijata v rozumné podobě. A za nás slibuju, že také nepodlehneme apatii a budeme v našich debatách opravdu dále pokračovat. Na závěr si vás dovolím pozvat na malé občerstvení a networking vedle v sále. Děkuji všem za účast a pozornost. Naschledanou.